Ahoj všichni, chtěl jsem se poptat, jestli se s tím už někdo někdy setkal. Zakoupil jsem 2 mily. Ta ve spodní části je koupená v místní večerce, ta vrchní je kupovaná v Lidlu. První rozdíl, který jsem si všimnul, je poleva. Ta z té večerky je taková světlejší a vypadá, jako kdyby ta sušenka roztekla a pak znovu stuhla. Dále pak je značný rozdíl v té spodní části, ta světlá oplatka, kdy vlastně ty kosočtverce z té večerky jsou daleko větší než z toho Lidlu. Tam je takový, ty kosočtverce jsou takový jemnější. Jinak obal je totožný, tam jsem nezaznamenal žádný rozdíly. Co se týče chutí, tak ty chutě jsou daleko výraznější u té lidlovský, tam u té večerky jsou takový mdlý, ta poleva není tak výrazná chuťově, jo, i ta skladba je vidět, že je taková hustší z toho Lidlu. Jako ještě bych chápal, že když ta oplatka prostě na sluníčku nebo při teple roztaje, pak znovu stuhne, že se ta chuť může změnit, ale to nevysvětluje tu strukturu těch kosočtverců, ta by měla být bez změny. Chtěl bych znát váš názor, jestli se s tím už někdo setkal, nebo jestli zná důvod, proč tomu tak je, že ty chutě a vizuálně ta oplatka je jiná, i když obal je totožný. Děkuji všem a hezký den.